Základní umělecká škola Střezina oslavila 45 let existence v Hradeckém kongresovém centru Aldis. Slavnostní večer byl jakýmsi vyvrcholením oslav, které školu provázely po celý školní rok. 45 let existence je už pěkná řádka let, a tak jsme se ředitele školy zeptali, kolik žáků touto uměleckou školou za ty roky prošlo a co si myslí, že se nejvíce povedlo. V první chvíli mě napadne, že se nám povedlo osídlit asi 20 budov za ty roky, kde jsme všude byli. Jsme jak Jára Cimrman, že tady všude, nebo to byl ten obr vlastně, jak tady všude seděl, že jo? Tak my jsme taky všude byli, ale co se týče počtu žáků třeba, to je, jste mě vlastně dostala do úzkých, protože to se snad ani nedá spočítat. No, vlastně záleží na tom, jestli děti projdou školou, takže zkusí rok něco nebo dva, anebo jestli zůstanou těch 13 let, jak trvá běžné studium, včetně přípravky, a to se fakt nedá spočítat. Ale třeba jenom s počtem přihlášek letošních je to asi 600 nových přihlášek, které máme, a tak snad z toho vynásobme to 45. Každopádně jsou to tisíce dětí, které uměleckou školou prošly. Samotný večer byl pro diváky ochutnávkou vystoupení všech oborů, které se na škole vyučují. První část večera patřila kytarovému Smiling String orchestru. Postupně se během večera představili i další hudební formace. Samostatný blok měly i tanečnice. Jejich vystoupení přineslo do sálu pomyslné sklidnění. Úplně poprvé byl na slavnostním večeru také představen klip, který profiluje Základní uměleckou školu Střezina. Střezínským uměním ale žily i přilehlé prostory. Do varu dostali diváky ohromným nasazením například stepařky. Po přestávce pak přišel na řadu muzikál Pod jednou střechou, který Střezina vytvořila společně s Hradeckým centrem Daneta. Návštěvníci si večer užili, a co by vedení popřálo škole do dalších let? Já bych jim popřál, a to už skoro můžu myslet vážně, protože už pomalu jsem na odchodu, už plánuju, jak jednou skončím, a tak se zamýšlím nad tím, co ty škole popřát, ale popřál bych ji určitě spoustu žáků, hlavně vlídných rodičů, chápajících, a rodičů, kteří se zapojí do všeho stejně nadšeně, jako to vidíme teď my v tomto období. A popřál bych jim i to, aby bylo vybírat z čeho kvalitní učitele a aby se všichni měli dobře prostě.